Ahoj, jmenuji se Petr Jalový a vítám vás u svého dalšího videa. Dnešní video bude o mých fotoplánech, ale i takových těch osobnějších plánech na letošní léto. Chtěl bych teď v těch svých úterních videích vytvořit jakousi videokroniku letošního léta. Bude o těch fotografických tématech i o těch osobnějších, ale myslím si, že některá témata by mohla zajímat i vás. Ta páteční videa pak zůstávají čistě fotografická, tedy o úpravě fotek, o fotografování a sfotografování. Takže k těm plánům na letošní léto. V současné chvíli se nacházím na naší chatě v jižních Čechách uprostřed lesů a rybníků a vzhledem k zdravotním okolnostem mojí ženy nemůžeme cestovat a tak tady zůstaneme celé léto. Ze stejného důvodu také nemůžu toto místo opouštět víc jak na jednu hodinu nebo hodinu a půl, tak abych byl v dosahu 10 kilometrů, abych se mohl vrátit během nějakých 10, maximálně 15 minut. Proto musí být moje fotovýlety jenom tady do blízkého okolí. A to je jedna z dalších věcí, kterou bych vám chtěl ve svých videích ukázat, že proto, abychom zažili nějaké fotodobrodružství, nepotřebujeme cestovat někam do pralesu Jižní Ameriky, ale mnohdy nám stačí opravdu jenom okruh 10 kilometrů. Pokud jdu fotit třeba v Brně, kde jsem doma, tak si hledám místa třeba uprostřed města, která se mi líbí a tam fotím. Na těch fotkách potom třeba vůbec není poznat, že je to foceno uprostřed města. Když jdu fotit zde někam do lesa, k rybníku, musím být stále na telefonu tak, abych byl schopen být do 10 minut zpátky doma. A v některém videu vám ukážu také svoje způsoby teleportace, jak dosahuji právě toho, abych byl rychle doma. Naštěstí těch témat k fotografování tady uprostřed lesů je opravdu hodně. Kam vás vezmu zcela určitě, tak je fotografování vážek. Fotografování vážek považuji za jedno z největších dobrodružství pro fotografa. Proč, to ukážu právě v tom videu. Hodně se těším, že nafotím nějaké to makro. Kamarádům jsem slíbil, že vyfotím jejich děti a chci se konečně pořádně naučit fotit se softboxem. Mám také spoustu neupravených fotek modelek, které jsem jim slíbil, takže ty bych chtěl upravit. A také některá nesestříhaná videa z fotografování. Teď, když o tom tak mluvím, tak ani nevím, jestli to všechno stihnu. Taky jsem si slíbil, že začnu po roce znovu sportovat, protože jsem za ten rok tak trošku nechutně přibral. Mám naplánováno 3x týdně posilování, takové lehké s činkami a 2x týdně nějaké intervalové běhy. A k tomu se teď zavazuji veřejně, abych nehledal potom výmluvy. Příští týden, příští úterý vám řeknu, jak to dodržuji a jak na to reaguje moje staré tělo. Za prázdniny bych chtěl schodit tak 3 až 4 cm v pase. Kdyby se chtěl někdo připojit a podpořit mě tak, napište mi to dolů do komentářů. Vždycky se to lépe dodržuje, pokud nás na to je víc. Ale to jen tak okrajově. Tolik tedy k mým plánům na léto. Jestli se vám video líbilo, dejte like, můžete sdílet. A chcete-li vidět i další moje videa, která vychází každý pátek podvečer a teď přes prázdniny i v úterý, nezapomeňte se přihlásit k odběru. Těším se, že se společně budeme bavit fotografováním a teď přes léto třeba s někým i hubnout.